půjdeme. Tak já jdu za Kubou. Počkej, Kubo, počkej, tam nechoď, tam se podívej před sebe do toho města. To je část mapy, kde se nejvíc střílí. Pozor, někdo padá, parák někdo. Tam je parák. Down, domů. Je tady pod váma. Tady je Kubo někde, pojď tady, hele, tamhle, tamhle. Tamhle dole. Pozor, snipa mi dá. Dej mu snupou. Tři pláty jsou... Musíš vždycky zmáčknout ten levej klobouček, on jako vydechne, udělá. Down, jsem ho trefil. Dávaj další. Kde? Tamhle, jo, vidím ho. Je tam, jo? Tři pláty. Skočil dolů, tamhle. Tamhle. Pozor, tady, frajer. Pěkný. Kde? Tady byl na střeše, ho nedozabil. Já ti pak nastavím perky, já ti pak udělám i perky, jak se dělají. Aby si věděl, když se na tebe někdo podívá, jak se ti rozsvítí obrazovka. Tady někde snipa, tady je pod námi snipa. Tady je kluk. Tady je kluk, Kubo. Jo, ty už jsi mrtvý taky. Climbing. Cože, jak mě vypnul? Hej, tak to je hustý, vole, ten týpek jde přesně tam, kam chci, ty vole. To je možný. Pojdeme tady za Eunim. Bacha, Juni, někdo tam je, někdo tam mi kouká záda tamhle, ale je někde slipa. Ne, to byl parák, tady podle mě parák. Jsou tam před náma, pojďte. Jo, ještě tam je slipa. Prestižen, utíkejte pryč. Rychle pláty Kubu a naplátovat. Je napravo, nevedle mě, nalevo teda. Na střeše. Jo. Enemy UAV overhead. Tamhle parák. Jo, tady je. Vidíte ho. Ale to se down. Pěkně. Někdo tam zvedá, ale nahoře. Slyším tam to, co děláme tady z Juni, vole. Chráním, vole. Bacha, snipa na kopci. Tamhle je snipa. Do píče. Ty nahoře, na střeše. Kuci, a tam, jak jsme přistáli, hned na to hřbetu, jsou dvě snipy. Tady by měly být dvě snipy, jo, někde tady. Já je zkusím. Jo, jsou tady. Je na levo, vedle tebe hne. Na první době. Díky. Tady si vem pláty a zbraně od něj. Tady si hodíme pláty a mám si jeho zbraně. Jo, tady máš. A na blízko tady, jo? Stronghill. Tady si vem... Kde? Vidím ho. Do píče, utek mi. Tři pláty. Down.
I na střeše. Jo, a na střeše. Já někdo jako snipa mi dal z dálky, ty vole. Tam z nějakýho jeřábu. Sadili obě dvě střechy, jsou nahoře. Aha. Tamhle, tamhle, kluka. Tak já ho dám, onoho zvazí, ty vole. To je ta výhoda toho hangroundu, že tě vidí ze zora, no, že prostě tě dává z vejšky, no. Hele, on mě jde zvednout. Tamhle mu jeden padá. Pěkný bublino, pojď. S plyšáčkem jsem to ještě nedělal. To je čurá, ty vole, než jsem ho zaměřil, tak mě zabil. Na té střeše? Tady u nás někdo padá? Jo, jo. Kurva, oni se nás už dávají, musím se někde potkat jinde. Ty jsou podle mě dva týmy. Jdeš tam, Juni? Nejdeš, viď? Nejdu, nejdu. A stejně už konec. Není. Já chci 10 kilů, tak už je mám. Ty máš 10 kilů? Ty jsi neuvěřitelný, ty byl bastard. No to je peret. Tenkrát jsem dal asi 27 po Andrew tady. No, to jsem to ještě hrával, no. 27 kilů se nedám za týden. Ale jo. Teď hraju po druhý za dva měsíce, tři. Ale já budu stejně prodávat notebook teď. Jo. Mhm. No nepoužívám vůbec. Jak jsem u ženský furt, tak... Právě ho prodávám docela pod cenou, ty ve vzáruce lidi se neozývají. Jde v prdele, vič. Jeden kluk, tak já jsem říkal... Tady padá, Kubo, tady padák, tady padák, koukej. Střílej ho, tamhle nahoře, vidíš ho? Ta střecha, pojď, dáme jim. Tým tam dává Helena, jeden tam už padnul. Někdo to odprást, tomu střechu. Ne, oni si hodili jímovnic, aby nebyli vidět, aby se mohli naplátovat. Já ho furt vidím. Jeden je down. Toho dodělám teďka, koukej, pong, mrtvej. A toho druhého dostříneme, pojď. Taky down. Ty vole, oba dva na té střeše jsou dole. Hahaha, zlatá. Tady další. Až se tam spadnul jeden, pojď, toho si taky dám. Tři pláty. Ty vole, o kousek, on odlítnul někam. Kárka, to je moje nejoblíbenější snipa, ty vole. Tak jsem na ní čekal. Ještě M13 by se mohla vrátit. Támhle fotí je s červenou střechou. Vidím ho. To je hasičárna, ne? Jo, to je hasičárna. Jsou tam dva, padá tam třetí. Jo. Pěkný. Tak ještě jednou play a game. Pak budu chrápat. A oh, jedna hodina.
Načítá se to? Nenačítá. Juni. Říkal jsem Kubovi, Kuba nemá sluchátka, víš? Jsem mu říkal, že až teprve bude mít sluchátka, pochopí, co to je ta hra, ty vole. 70% toho dělá zvuk. To ano. Když kde bez slyší kroky. Kroky. Jo, slyšíš, odkud střílí snipa, slyšíš, odkud jede auto. Slyšíš, že ti to hlásí, že bude nálet, že někdo hodil minu. Bude se muset do toho praštit, no. Jsem říkal, ať nešetří a koupí za dvojku ty sluchátka od Sony PlayStation 5, ne? Ty originálky. Ty Hypexy jsou sice drahý jako prase, ale žádná sláva, ty vole. A takže taky na PlayStationu, no? Já mám Hypexy se zvukovou kartou na PlayStationu, no. Mají jako kvalitní mikrofon, takže pohoda. Tam jdeme, jo? Dolů. Ježiš, tam bude peklo. Jo. To označilo ten týpek. Bude, no. Já se na to těším. Ne, on mě zabil druhej. Mazat. Tady je ty zon. Všude. Kde je ten kluk? Ty vole, kde mi dala ta snipa? Tamhle byl na baráku. Tam jsou dva. Najpře. Jo, takhle. Já jednoho zaměřuju a mě zabil ten druhej, ne? Já jsem u Klárku zpátky. Klárku jí říkám. Klárka. O, oh, ten byl dobrý. Byl pomalej. Já Kubu zkušeně plátej, ty vole. Dobře, Kubo, jsem to viděl teďka na Killcamu. Jsem ten hodit očko vždycky v doprava, jestli máš přebyto, no. To se mi stávalo do začátku, vždycky jsem naběh někam, vole, měl jsem 3 náboje. Jo, jo, to bývá, no. Že jo, jestli nech zkontroluješ přebyt. Tak? Jo. Viděl jsem ho, no, na hokej v tričku. To jsou hovada. Ty pičo, ale oni mě zabijou, ty vole. To mě taky zabili málem. Už někdo jde po žebříku. Mě zabijou. Já než se k tobě doplazím, tak mě zabijou. Hej, a sniper, vole. Ne, to je prdeli. Tady je. Moc týpku. No to ne, te, sypou, ty tohle vole. To je největší mapa, no. To bylo, jak tenkrát na starém byly ty garáže. Tam se scházeli největší šílenci, co si chtěli jenom zastřílet, tyhle, jak multiplayer. Jo.
Kubo, to byla mapa jak snů, ty vole, to byla taková paráda. Tam bylo pohřebiště letadel, tam byla militárka, ty vole, tam bylo... Dvojčata jsme tomu říkali. Dva takový cigán, někdo tomu říkal Cigánov, ty vole, někdo tomu říkal ghetto. Si pamatuju, takový dva baráky u sebe. Down. Ty vole. No tady máš tu kárku, jestli chceš, ne? Tamhle ti letí. Tamhle ti letí. Ty vole. Ty vole, já jsem ho trefil tou tvojí libovkou. Na takovou dálku v paráku. Juni. Pičo, vole, to není možný. Kolik jich je? Nevím, nevím. Hodně. Barak je čistý, jo? Vy s tím hráte všichni, jo, s tím superiorem. No, ty krc, to je meta, ty vole. Absolutní meta, a já jim mám jako snipu support. Nemám ji jako SMGčko, jako snipu support. Nemáš to otevřený. Já hraju vzhledem. Kubo, pojď za námi do baráku, pojď tady, tady nahoru to budem bránit, za námi pojď, spodem, pojď se takhle za mnou a ti ukážu, jak se tam chodí, znáš to, ne? No, pojď, nahoru a pravá místnost a žebřík, tady, pojď, pravá místnost a žebřík a tady to budem bránit, oni budou padat, padáky, budeme si jak kačeny, tamhle jeden letí. Down. Máš, ta snipa tvoje nádherná. Na, Kubo, snipu. Na, Kubi. Kuba bude ti lítat žebřík. Chceš snipu střílet za letu? Tady máš pěkný zbraně, na, tady máš pěkný, já jsem, tady máš pěkný zbraně, tady. Tady se vem, na blízko a na dálku. Na blízko je ta italská. Ta Sepenery, jak se jmenuje. Tady není nic ani kdo. To jsme to vystříleli, protože vole. Podle mě to padne ta hra. Tamhle letí, tamhle. Jo, jo. Pěkně, jo. Juni. Ty vole. My tomu říkáme lov na kačery. A takhle se nám vracel v jednou, pamatuješ v tom, jak nám se vracel ten tým a kobere se vypínal a pak ho napsali na serveru, je tam cheater. Tamhle kluk. Pěkně Juni, a nad ním. Ten taky down, pěkně. Kuba kde? Jakub je tam už... Jsou tady dva. Kde? Jdu k tobě? Oni jsou dole pod mostem, před náma, pod mostem. Tady jeden. To už je, no. Asi umřu. Já mám čas uvolnit k vám. Ježišmere, ten byl dobrý. On se asi přeplátoval. Trefil zo? Báno. Kam jdeme? Letíme tam zase za ním. Tak se sejdeme tady na té hasičárně.
půjdeme za nima. Pošli, já jsem dobytek. Já tam sežral 4 kila lékorek. Není možný, ale. Je, bude. Bohužel. Někdo tady je. Už ne. Kubo, kde jsi? Pojď za nám. Kubo. Kuba je někde daleko. Já pro ně dojedu. Já pro tebe dojedu, ty nemusíš běžet. Já mám takovou pěkný sk... Ale nevím, proč mi to vyjazuje úplně za váma daleko. To se tak děje, to tak dělá blbě mapa. Tak, mám tě. Nebudeš mi střílet, kamaráde, ty vole, to se nedělá, prostě. Jsi mě fotil, jsi mě natáčel, jak mě zapijel. Bacha, střecha. Hej. Máme tady zípka? Střecha. Nad tebou, Kubo, nad tebou. Ty vole, dva jsou tady. A co teda tady? Ty vole, mě to takhle udělal blbě. Oh. Vyslýchá mě. Pěkně, Kuba. Pozor, pozor. Schovej se, schovej se. Pěkně, Kubo. Jo, dva. Pěkně. Pěkně, Kubo. Ti říkám, a pak tě to začne bavit, vole. Ale začátky jsou krušný. Opravdu. Kde jste? Tady jsem vedle tebe, jdu se na tebe podívat, pojď si vzít je zbraně. Tady máš pěkný, tyhle za zaměřovatlem. Tady tuhle tu, to ISO. Už nám tady někdo šel... Jako tu máme ještě, ne? Tamhle kluk. Máme tu ještě jedno. Já se musím doplátovat. Už je tady... dej mu, Kubo, třetího si dej. Já jsem se blbě postavil. Já blbě. Finish mood. A kde? Kde? To je v tom baráku. Vedle ty hasičárny, jak je ten košík. To vstal? Oni jsou dva, ty vole. Mám jednoho down. Už jsou tady, jo? Já vybiju, počkej. Jeden down. Oba dva down. A píča. Hop! Je v tom baráku, pod tebou. U mě? Jsou tam dva.
Ty pičo, no, já jsem dva zabil teď, no. A kde byste? V tom hlavním baráku, které nejvíc. U prasátka. Kde ty jedeš? Když ty 10 kilů, tak já taky. Tady ještě korunka někde, počkej, kde? Ještě udělám tu korunku. Kolik je čas? 2,5 minuty. Juni, tady někde korunka pod náma. Otevřeli se nějaký bunkry, se tady otevřeli. Ty vole, tam ani nedoletím k vám snad. Kde je ta korunka, tady v tom bunkru? Jsou tam na tom baráku, pozor. Bacha, je tady někde už, kluk. Záda, Juni. Dáme ve okně, já mu dám s ním popočkej. Tam je nahoře na té asi čárně, u toho žebříku. A tady ve okně snipa, tamhle v tom okně. Snipa vyskočila, já mu trošku pomoct. Tamhle do toho baráku utíkal, Kubo, tamhle, jo? Jak je tam ta ziplina? Záda někdo kouká? Padák nám, padák! Tady do tohle dovečku. Další padák nám padá. Ten je down now. Mrtvej, ten padák. A tam je ten kluk. Pong, snipa, pojď, dobrý. Padá na to, dá si čárnu. Mám tým vibe. Dá u nás si čárně. Bacha, Kubo. Dýmovní si hodím, zaplátuj se. Kde je v tom okně, ukaž. Kde je? Jdeme do šábe. Já se v chvíličku body 11. Děkuju. No a Kuba double kill, první double kill ve svém životě, ty vole. První double kill ve svém životě. Do dneška si pamatuju, když jsem sám vypil 4 kluky. Kluci, tak já dám poslední a jdu spát. Jak já taky. Plán.